Namaste. Jak na harmonizaci čaker? Každodenní praxe, každodenní cvičení v uvozovkách, nemusí to být nějak extra v meditaci, tak, aby naše energie byla co nejvíce v rovnováze. Pokud máme, můžeme použít nějaký esenciální olej, který pracuje energeticky na všechna centra, na všechny čakry. Já dneska použiju sibiřskou jedli. Kapku olejčku a buď můžeme dát každou čakru zvlášť, anebo je můžeme takhle jemně dát do kontaktu s těmi energetickými centry rovnou na začátku. A pak už můžeme začít harmonizovat, buď to od první čakry, nebo od 7. čakry, případně se můžeme soustředit jenom na některou zvlášť. A na ukázku tato praxe bude rychlejší, ale snažíme se zůstat v každém tom energetickém centru od 1 do 3 minut, případně i déle, pokud je to potřeba. Přiložíme ruce na chodidla, pokud sedíme na židli nebo nedosáhneme na chodidla, můžeme přiložit ruce na stehna. Budeme vizualizovat červenou barvu od pánevního dna do celých nohou a do chodidel. Bija mantra první čakry, Lam, zhluboka nádech. Lam. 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 Zhluboka nádech. Výdech. A přesuneme se na druhou čakru. Na druhou čakru posuneme ruce do podbřišku, buď to přímo do kontaktu s tělem, s kůží, anebo přes obličení. Je to podbřišek a spodní záda. Budeme vizualizovat barvu oranžovou a Bija mantra druhé čakry je Vam, zhluboka nádech. Vam. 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 Zhluboka nádech a výdech. Přesuneme se do třetí čakry solárního plexa. Ruce nad pupík, pod žebra, tady do toho trojuhelníku. Barva žlutá v celé té střední části našeho těla můžeme aktivovat i fyzicky, jak chceme jemně zpevnit břišní stěnu. Žlutá barva, třetí čakry a Bija mantra Ram, zhluboka nádech. Ram. Ram. Ram.
Hluboká nádech. A výdech. Posuneme se na 4. čakru srdeční. Umístíme dlaně nejdřív pravou, potom levou do středu hrudníku. Já budu dávat pozor na mikrofon, ale rozprostřete dlaně pěkně na hrudník, jak to půjde. Budeme vizualizovat barvu zelenou v celé části hrudníku, v pažích, v rukách i v ramenou. A bija mantra srdeční čakry je Yam. Zhluboka nádech. Yam. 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 Zhluboka nádech. A výdech. Přesuneme se na 5. čakru, krk. Tady budeme dlaně přikládat jemně na krk, tak aby jsme příliš netlačili, jenom cítili kontakt a aktivovali. Barva bude blankitní modrá nebo nějaký odstín světle modré. Bija mantra 5. čakry Ham. Zhluboka nádech. Ham. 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 Zhluboka nádech. A výdech. Posuneme se na 6. čakru do oblasti čela. Naše hlava šíje lehce. Tady se nám to kříží s 5. Budeme přikládat dlaně na čelo a na spánky. Můžeme přikrýt i oči. Pokud jsme použili nějaký esenciální olejček, tak pozor na oči. Budeme vizualizovat barvu fialovou v celé části těla, skrz oči a v té části hlavy. A bija mantra 6. čakry je Om. Zhluboka nádech. Zhluboka nádech a výdech. Posuneme se na poslední, na 7. čakru. Budeme přikládat dlaně na vršek hlavy, nejdřív pravá, potom levá. A dlaně tlačí proti hlavě, hlava proti dlaním. Vytvoříme jemný protitlak. Barva bílá. A buď můžeme zůstat v tichosti, anebo jako mantru zvolíme Maha mantru. Odrecitujeme 3krát nebo po dobu 1 až 3 minut.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. A zůstaneme chvíli sedět se zavřenýma očima. Dýcháme přirozeně zhluboka a jen pozorujeme naše tělo, naše emoce, to, jak se cítíme doopravdy, naši mysl, jestli myšlenky někam utíkají a případně kam utíkají. Pozorujeme naši energii a cokoliv, co přichází. Můžeme zůstat, jak dlouho budeme chtít, pokud máme čas. Tak, aby jsme si udělali čas sami na sebe, vytvořili si prostředí, kde můžeme sami sobě naslouchat, abychom pak byli nápomocní ostatním. S energií naší, která je harmonizovaná, která je v rovnováze a která tak potom může přinášet rovnováhu i ostatním lidem. Namaste.